umírání bylo vždy něčím, co dělali ti druzí. Jaké překvapení, když jsem zjistil, že jsem jako oni. Dnes se věnujeme smrti. Úryvek evangelia, který jsme právě slyšeli, nechává Ježíše varovat, provokovat své učedníky. Je to varování a provokace k dobrému životu. V Matoušově evangeliu to Ježíš dělá 2 dny před Velikonocemi, tedy 2 dny před svou vlastní popravou, o které ví. Navíc jim to i jedním dechem v tom textu připomíná, že život a smrt jdou v ruku v ruce, protože to nejsou 2 věci. O smrti mluvíme málo, samozřejmě. Mně se ale zdá, že i o životě mluvíme málo. Paradoxně, nebo zdánlivě paradoxně, i při pohřbech, kdy smrt je tak blízko, nebo štík, tu zpravidla leží v rakvi, mluvíváme spíše o životě toho zesnulého, než o jeho smrti. A slyšeli jsme to tolikrát. Na pohřbu někoho, koho jeho okolí znalo jako otravného a nepříjemného sobce, který otravoval své okolí a komplikoval životy hned několika rodin, se o něm bude mluvit jako o člověku, který vychoval tolik dětí a celý svůj život věnoval rodině a práci a překonal mnohé těžkosti a utrpení nemoci. Zmrzouta se během pohřbu stává někdy mučedník, který půjde určitě rovnou do nebe. Některým se ale vyloženě uleví, když zesnulý konečně dorazil do nebe a přestal je terorizovat. Ne každý to však chce slyšet, ale jak se říká o mrtvých, jen dobře. Ježíš v dnešní provokaci mluví o rozdělení na kozly a ovce. Na egoisty a altruisty. Jedni prý půjdou do věčného trápení, ti druzí do věčného života. Můžeme říct, jedni do smrti, druzí do života. A kam půjdeme my? Jsme egoisté nebo altruisté? Jsme ovce nebo kozy? Žili jsme dobrý nebo špatný život doteď? Tedy jak se poučíme z provokace toho dnešního dne? Některé hladové jsme jistě nakrmili. Jiné jsme hladovět nechali. I některé nemocné osamělé jsme navštívili. Jiné jsme nechali na pospas jejich samotě. Některým jsme pomohli, jiným ne. Některým to byla pomoc nezištná, jindy jsme pomáhali zištně. A jsme teď ovce nebo kozy? Žili jsme dobrý nebo špatný život? Zatím. A co udělá Kristus jako poslední soudce? Co si počne s touhle naší směsí dobroty a sobectví? Pošle nás mezi ovce nebo mezi kozly? To také znamená, budou si nás lidé připomínat 1. listopadu na slavnost všech svatých, anebo až 2. na památku všech zemřelých. Budou se lidé po naší smrti modlit za nás, anebo nás budou prosit o požehnání. Kdo je bez hříchu, ať první hodí kamenem, říká Ježíš jednou rozvášněnému davu, připravenému linčovat příslušnou hříšnici. A směrem, odkud potom jeden kámen přiletí, upřesňuje, ale no tak já to nemyslel tak doslova, mami. To známe. Bude Panna Maria jediná, kdo bude na jedné straně a my všichni ostatní na té druhé? Ale myslím, že nejde ani o to, co převažuje. Nejde o to, jestli jsme převážně dobří anebo převážně všiváci.
té svobodě stejně musíme projít očištěním, odpuštěním. Ten dnešní den je také odpuštění těm, kteří nám ublížili, kteří nás nenavštívili, nás nenasytili a nenapojili, nám nepomohli. Modlit se za naše zemřelé tak také znamená jim odpustit. Odpustit jim, čím se proti nám a světu skutečně provinili. Zanedbáním anebo i zlou vůlí. Takže vidíte, i dnes mluvit o smrti stejně znamená mluvit o životě. Umírání. Umírání je přece víc než jenom poslední kapitola našich životů. Umírání je každodenní zkušenost všedního života. Dnes, zítra, předevčírem. Život je mimo jiné také přehlídkou nejrůznějších způsobů utrpení, strachu, úzkosti. Víme, že utíkáme od našeho strachu do rozptýlení zábavou, požitkem či prací, dobrými skutky, ale po návratu z tohoto našeho opojení nalezneme naši úzkost a náš strach nezměněné, neporušené a bezedné. Li Pai je slavný básník a opilec 8. století. To vyjádřil těmito dvěma řádky. Rozseknu vodu svým mečem a ona plyne dál. Pozvednu číši, abych zapil svou bolest. A ona také plyne dál. Žalm, zpívaný dnešní den, má mnohem víc veršů než ty, které jsme slyšeli. Ovinuli mě provazy smrti, převadli mě úzkosti podsvětí. Nacházím jen soužení a strasti. Memento mori, meditace naší vlastní smrti, znamená připustit si i pomíjivost toho, co po nás zůstane. Jednou skutečně budeme zapomenuti. Jiný žalm o tom rozjímá takto. Člověk, jehož dny jsou jako tráva, rozkvétá, jak polní kvítí. Sotva ho ovane vítr, už tu není. Už se na svém místě neobjeví. Ten žalm, je to žalm 103, zná ale také pokračování této zkušenosti. A říká, on ví, že jsme jen stvoření, pamatuje, že jsme jen prach. Nenakládá s námi podle našich hříchů, neodplácí nám dle našich nepravostí. Jak vysoko nad zemí je nebe, tak mohutně se klene jeho milosrdenství. Memento mori, meditace naší vlastní smrti, tedy znamená i připustit si pomíjivost smrti samotné. Smrt nestačí. Není to celá pravda. Zloba, závist, zášť, strach a svár, naše obvyklé všednodenní vlastnosti a aktivity, ty ať pominou. Ale potom pomine i smrt. Viděl jsem nedávno takový prostinký, vtipný film. Z většiny se odehrává v Karlových Varech. Jmenuje se to Poslední prázdniny. Úplně obyčejná žena, taková americká hospodyně a prodavačka, tam prožívá poslední týdny svého života. A to poté, co se dozvěděla diagnózu o své rychle postupující nemoci, o které dosud neměla ani tušení a která jí vlastně nijak neobtěžuje. Své poslední dny žije se zvláštním postojem, s postojem velkorysosti, kterou ti ostatní v tom hotelu PUP
jí závidí. A nejen závidí. Jak to, že žije tak naplno a svobodně? Nejdřív se ptají potají a potom jí to vmetou do tváře. A při té večeři se ona postaví a v podstatě s pokorou, ale i s určitou hrdostí a bez slz jim řekne, víte, já umřu. Jestli potřebujeme k plnějšímu životu, svobodnému životu, pamatovat na smrt, tak jsem s tím. Chceme dobře umřít, je potřeba dobře žít. Ani to nestačí. Je možné umírat svobodně, jak si do zásoby, každý den. Vždyť pro mnoho našich rozhodnutí a činů jsou důsledky umírání našemu egoismu. Tedy mluvíme o smrti a zase mluvíme o životě. Život není amortizace. Není to postupné snižování hodnoty a kvality kvůli jakémusi našemu opotřebování časem a používáním. Nakonec nebudeme na odpis. Život není amortizace, je to mortifikace, umrtvování, dříve tak populární. Je to umrtvování našeho sobectví, abychom mohli žít. Proto život předpokládá smrt. Berme tedy tuto bohoslužbu nejenom jako modlitbu za zemřelé, berme ji jako meditaci našeho vlastního pohřbu. Ta rakev, která tu není, je naše. Dnes jsme na našem vlastním pohřbu. A jsem si jist, že všichni víme, co to je to v nás, co chceme, aby zemřelo a bylo pohřbeno. Láska je silná jako smrt, říká starozákonní píseň písň. Dnes bych řekl ještě víc. Láska je smrt, protože smrt je život.